Další bod jednání, schválení rozpočtového opatření číslo 2 na rok 2015. Také bylo vám zasláno. Takže rozpočtové opatření. Na straně má dáti v celkové výši 979 600 korun a na straně dál v té samé výši 979 600 korun. Samozřejmě, že strana má dáti se musí rovnat straně dál. Tak jsou tam určité položky. Položka číslo 1, 45 100 korun, neinvestiční účelový transfer z rozpočtu Zlínského kraje v roce 2015 pro základní školu Kostorec u Holešova na realizaci projektu v oblasti prevence rizikových typů chování. Takže prostě tato částka 45 100 korun přijde na náš účet, my jsme jej přijali, ale zároveň obratem ruky jej vydáváme v té samé výši pro potřeby školy a jak už jsem říkal, na konkrétní přesný účel, to je prevence rizikových typů chování, kdy pan ředitel tuto částku tímto směrem bude investovat. Potom rozpočtové opatření se týká dvou položek, to znamená druhé a třetí. Ta druhá je ve výši 51 300 a ta třetí 871 900 a to je dotace za zateplení mateřské školky, která přišla. Potom částka 4, 2100 korun. Poplatek ze psů. Tak v minulosti jsme vybírali méně ze psů, v rozpočtu obce jsme s touto částkou počítali, ale protože se nám podařilo v tomto roce, možná přibylo psů v obci, největší pravděpodobnosti, takže jsme také více vybrali. Takže to je předmětem rozpočtového opatření. A také příjmy z pronájmu ostatních nemovitostí, protože máme ubytovaného trvale, tak v současné době nájemníka na bytu, školním bytu nebo obecním bytu tady na, při základní škole Kostelec u Holešova, takže ta částka je povýšena o 9200 korun. Takže to jsou ty položky na straně má dáti, na druhou straně na straně dál se stávají minusovými položkami 270 tisíc budovy haly stavby. To byla částka vyčleněná na panelovou cestu tam v oblasti Kleštěnec, Zaháji. Nepodařilo se nám vybrat zhotovitele a v současné době s touto částkou počítáme za účelem rekonstrukce školní kuchyně. Taktéž částka, minusová částka 250 tisíc dopravní prostředky. My jsme schvalovali, že zakoupíme nové osobní auto pro potřeby obecního úřadu, ale tuto položku přesouváme do kapitoly rekonstrukce školní jídelny. No a potom jsou tam budovy, stavby, haly, milion, to je celková částka 1 454 500 korun. To jsou momentálně, dá se říci, rezervované prostředky na rekonstrukci školní kuchyně. Tyto prostředky v plné výši by nepokryly rekonstrukci, protože tam se počítá na 1 842 nebo 5 000. Ale pokud bychom schválili jako provozovatele v dalším bodu, tak bychom měli možnost získat částku na doplnění, tak abychom jako dlouhodobý pronájem jednorázovou částkou vyúčtovat a potom bychom zvládli tu rekonstrukci, ještě by nám prostředky zase zbyly v rozpočtu na jiné účely. Takže to je nějak okomentované, když to tak řeknu, rozpočtové opatření číslo 2 z roku 2015. Tak, chcete se vyjádřit, dotázat?
tomuto rozpočtovému opatření. Tak, nejsou dotazy? Tak pokud ne, tak návrh na usnesení k bodu číslo 6. Návrh na usnesení k bodu číslo 6. Zastupitelstvo obce Poštovec u Holešova schvaluje rozpočtové opatření číslo 2 rok 2015. Kdo je pro znění tohoto usnesení, zvedněte ruku. Všichni. Tak, děkuji.